Milí diváci a posluchači, vítejte u dalšího dílu podcastu Záhodno. Pokud se vám naše práce líbí, můžete ji podpořit na darujme.cz. A teď už k dnešnímu povídání, k dnešnímu hostovi. Náš dnešní host připravuje budoucí učitele fyziky na Matematicko-fyzikální fakultě Univerzity Karlovy, působí také v organizaci Elixír do škol a dneska si budeme povídat o jedné velmi výjimečné akci pro všechny, kteří jsou zapáleni pro výuku přírodovědných předmětů Science on Stage. Vítám v Záhodnu Jitku Houfkovou. Dobrý den a děkuji za přivítání a za možnost být tady dneska s vámi. My jsme moc rádi, že vás tady máme, že jste přijala pozvání a pojďme hned na začátku představit tu velmi výjimečnou akci, kterou jsem zmiňovala, Science on Stage. Co všechno se pod tímhle označením skrývá? Tak když to takhle řekneme, tak často myslíme jednu z takových tří hlavních komponent. Science on Stage Europe, což je takové mezinárodní zastřešení, taková mezinárodní platforma, která se snaží podporovat a sdružovat učitele a lektory přírodovědných předmětů, matematiky a informatiky. Když se pohybujeme na národní úrovni, tak tím často myslíme Science on Stage Česká republika, což je vlastně odnož Science on Stage, kde se snažíme propagovat a dělat různé aktivity pro učitele a vlastně všechny další vzdělavatele a šířit myšlenky Science on Stage a ty zkušenosti a projekty, které v rámci mezinárodní sítě učitelů vznikají. No a v poslední době nejčastěji, když řekneme Science on Stage, tak máme na mysli právě festival, který se teďko vypukne za měsíc a kousek právě v Praze. Tak pojďme se ještě, než se dostaneme do současnosti a pozveme na ten současný ročník, pojďme úplně na začátek. Jak dlouho vlastně už Science on Stage podporuje to přírodovědné vzdělávání? Tak Science on Stage se vyvinulo z Physics on Stage a Physics on Stage začalo vlastně už v roce 1999. Tehdy se dali dohromady velké výzkumné organizace jako CERN, ESA a ESO a vlastně reagovali na výzvu Evropské komise. Tehdy se chystalo něco, co se nazývalo European Science and Technology Week 2000. A vlastně tyhle velké organizace, protože pro ně je důležité, aby pak měli v budoucnu kvalitní a kvalitně připravené pracovníky, ale i aby je veřejnost vnímala dobře a vlastně lidé tušili, co a proč dělají, takže pro ně je důležité podporovat učitele. Takže v roce 2000 se konal úplně první mezinárodní festival, tehdy to bylo v CERNu v Ženevě, kde se setkali učitelé, tehdy to byli hlavně učitelé u nás bychom řekli druhých stupňů a středních škol, ale i pár třeba lidí z vysokých škol, kteří se právě zabývají vzděláváním a sešli se v CERNu a několik dní si tam navzájem předváděli to, co dělají. A když se teď přesuneme do Česka, tak jak dlouho je Science on Stage v Česku a jak vznikl nápad vůbec na festival u nás? Tak my jsme zapojeni od úplného začátku, už vlastně od toho roku 99. Bylo to vlastně díky hlavně dvěma lidem, jednomu z Matematicko-fyzikální fakulty a jednomu z Akademie věd fyzikálního ústavu. Byli to vlastně dva Jirkové, Jirka Dolejší a Jirka Rameš. A ti dali dohromady tu první českou výpravu. Takže my jsme tam opravdu úplně od začátku. No a když se postupně vlastně Physics on Stage přeměnilo na Science on Stage, protože i učitelé ostatních předmětů říkali, to je úžasné, to je krásné, my chceme taky něco takového, takže vlastně jsme my jako fyzikové přibrali do party a je to mnohem, mnohem zajímavější díky tomu všechno, tak Česká republika zůstala zapojená. Když potom vlastně skončil ten v roce 2008, skončila podpora tohohle projektu, tehdy už tedy Science on Stage ze strany Evropské komise, celý ten festival se tak jakoby přerodil a už je víc organizovaný z dola. Vlastně přežil díky tomu, že lidé, kteří se ho účastnili, z něj byli tak nadšení, že chtěli, aby to pokračovalo. A tehdy se o to vlastně v České republice zasloužil hlavně pan docent Zdeněk Drost, také z Matfizu, který dokázal udržet celou tu myšlenku v chodu, i když vlastně už to začala být dobrovolná aktivita. Takže díky tomu pořád jsme bez přerušení Science on Stage zapojeni jako Česká republika.
Tak to je úžasná kontinuita teda. Je to krásné a je to krásné, když vlastně třeba teď se zapojují žáci lidí, kteří byli ze začátku a je vidět, že opravdu ta setkávání na zapojené učitele působí a ty myšlenky se šíří dál. A taky je krásné vidět, když třeba přijedeme na mezinárodní festival a teď tam přijdou účastníci z nějaké jiné země a říkají, máte sebou, budu třeba jmenovat Zdeňka Poláka, což je úžasný středoškolský profesor z Náchoda, který byl i na tom úplně prvním Physics on Stage a byl i na řadě dalších a vždycky právě předvádí fantastické pokusy, které se spoustě lidí z jiných zemí líbí a pak vlastně přichází na další ročníky a třeba ukazuje, říkají, a tohle mě inspiroval Zdeněk před 2, 4, 8 lety, to jsem viděl a koukněte, takhle jsem to vylepšil a takhle to používám já. Takže to je takové hrozně hezké, když opravdu ta kontinuita je tam vidět. Mm-hmm. To je úžasné, jak vášeň pro nějakou oblast má opravdu tendenci se šířit velice přirozeně a velmi dobře si pamatujeme ty inspirace a ten plamen, který se zažehává, pokračuje dál. Ta kontinuita i tady v tomhletom předávání mi přijde úžasná a fascinující. Pojďme teď spojit ty dvě věci, které jsem zmiňovala v medailonku, a to je organizaci Elixír do škol a právě Science on Stage. Co všechno je spojuje? Tak já myslím, že úplně to hlavní, co je spojuje, tak je to, že se obě věnují podpoře učitelů a obě mají zájem o rozvoj vzdělání v oblasti přírodovědných předmětů. Takže to je úplně to hlavní, co spojuje jak Elixír, tak Science on Stage. Já si myslím, že v některých zemích vlastně něco podobného, co v České republice dělá Elixír, tak vzniká pod hlavičkou Science on Stage těch jednotlivých zemí. Jo, třeba my jsme v České republice ani nemáme potřebu, aby Science on Stage Česká republika byla nějak příliš aktivní nebo zajišťovala příliš mnoho věcí, protože už vlastně ten networking, takové to síťování mezi učiteli, hlavně teda fyziky, tady fungovalo už i dřív a zajišťovali ho vlastně různé skupiny a v posledních letech Elixír do škol. Tak pojďme k tomu blíž a pojďme i blíž k tomu, co je vlastně vaším úkolem, ať už v rámci Science on Stage a nebo v rámci Elixíru do škol. Čím se zabýváte? Tak já bych to oddělila. V rámci Elixíru do škol já mám na starosti takzvanou malou fyziku, což je představování fyziky, fyzikálních pokusů, vlastně dětem v mateřských školkách na prvním stupni a potažmo tedy jejich paním učitelkám a pánům učitelům, což je něco, co je můj hodně velký koníček, čemu se opravdu věnuji dlouhodobě. A v Science on Stage jsem si s tím prošla od začátku jako účastník tehdy toho úplně prvního festivalu, plus pak, když jsem se vlastně vrátila po svých rodičovských dovolených, tak jsem začala spolupracovat vlastně na péči o Science on Stage Česká republika, pořádání našich setkání, kde jsme vybírali reprezentanty na festivaly a vlastně péči o české delegace na festivalech a od roku 2015 jsem i členkou mezinárodního řídícího výboru, takže se vlastně o Science on Stage teď starám i na té evropské úrovni, takže těch pohledů nebo těch stran, z kterých se k Science on Stage neustále vracím, je vícero. To je právě skvělé, že těch stran je více, protože mě by zajímalo, jak vlastně vznikala ta myšlenka o tom, co by měl festival přinášet. Co bylo důležité, aby prostě splnil a přinesl lidem už od začátku? Tak třeba pro mě je nejdůležitější, aby si to účastníci užili, aby tam načerpali energii, když se vrátí zpátky do svých škol, aby nadále s radostí učili. A to je něco, co třeba nám vychází opravdu i ze zpětné vazby, že opravdu lidé uvádí, že jako jim to pomohlo zlepšit nějak způsob, jakým učí. Protože prostě být učitelem je náročné, v dnešní době mám pocit, že ještě víc než kdy dřív a je hrozně důležité, když se lidi navzájem podporují, když vlastně vidí, že podobné problémy mají všude, ale hlavně, když vidí, jakými fajn způsoby se dají ty problémy překonávat, jak se dá najít spousta krásných momentů v té výuce
A když vlastně můžou dělat věci, které je těžší a vidí tu bezprostřední radost zpátky z jejich studentů, tak nám to všem pomáhá nevyhořet a vydržet učit. A to já si myslím, že je jeden ze strašně, aspoň pro mě, strašně důležitých cílů toho festivalu, bo těch festivalů a i vlastně všech těch učebních materiálů a podobných věcí, které v Science on Stage připravujeme. Dalším cílem, neméně důležitým určitě, je inspirace, tvorba, přátelství, protože jeden kolega z Velké Británie, ten vlastně říká, Science on Stage není organizace, Science on Stage je rodina. Takže získat přátelé, a od kterých můžete čerpat, s kterými pak třeba můžete i vyvíjet další nějaké projekty a učební materiály a vymýšlet, jak zapojit svoje žáky a studenty do výuky tak, aby i je to bavilo a hlavně, aby jim to k něčemu bylo. Vlastně v posledních, nebo po tom roce 2008 trošičku klesla ta důležitost těch velkých výzkumných institucí. Ze začátku tam bylo hodně důležité právě i to propojení právě s organizacemi jako CERN, ESA nebo s velkými univerzitami. Tohle doufám, že se třeba trošku časem vrátí, protože to byl taky takový moc pěkný přesah, který vlastně umožňoval učitelům dovídat se nové věci a dál se rozvíjet nejen tedy v té pedagogicko-didaktické stránce, ale i z hlediska odbornosti, což pořád všichni potřebujeme. Jak jsem poslouchala ten úvod vaší odpovědi, tak mě napadlo, že právě teď po tom dlouhém období covidu a vyučování na dálku a různými kombinovanými způsoby, tak spousta učitelů musí být velice vyčerpaná tady z toho, že museli prostě učit jinak, že třeba nemůžou teď nějakou dobu učit to svoje the best, tak právě návštěva tohohle festivalu, nechat se inspirovat úžasnými pokusy, úžasnými nadšenými kolegy, může být právě ten elixír i pro ně, který teď velmi potřebují a přijde jim vhod. Doufáme v to. Já sama tomu pevně věřím a doufám, že to bude i pro mě takový elixír, protože to každý festival zatím pro mě takový byl, takže věřím, že tomu bude stejně i letos. Na to vlastně můžeme navázat otázkou a odpovědí, pro koho je vůbec festival určen. Tak festival je určen pro vlastně všechny učitele, vzdělavatele, lektory, kteří se nějakým způsobem věnují přírodovědným předmětům, matematice a informatice, a tím, jak vlastně každá země má trošičku jiný ten školní systém, jiné věkové hranice a tak, tak bych řekla, že je to v podstatě od těch, kdo se věnují úplně maličkým dětem, až po ty, kdo se věnují maturantům. Není to cíleně zaměřeno nebo schválně zaměřeno na univerzitní vzdělavatele, protože ti většinou mají zase jiné možnosti, jak se setkávat, a tohle je opravdu vlastně takým vystihuje motto celého Science on Stage, které je od učitelů pro učitele. To znamená opravdu, aby se sdíleli ne nějaké výzkumy, ale praktické věci, praktické zkušenosti, které si vlastně ty návštěvníci můžou vzít a použít ve své výuce. Mm-hmm. A tím, že vlastně do toho přírodovědna se týká opravdu už i třeba příprava v mateřských školách, tak tam jsou občas, není jich mnoho, ale jsou tam i právě vyučující, kteří opravdu pracují s předškolními dětmi. Mm-hmm. To nás vlastně trošku vrátilo i k tomu, jak jsme asi povídali o cílech festivalu nebo o tom, co byste pravděpodobně chtěli, aby přinášel, protože to zaměření opravdu na praxi, na možnost prezentovat tam věci, které mohou použít, opravdu začlenit do své praxe, že to nejsou přednášky, které si poslechnou a třeba si z toho něco vezmou, ale v podstatě si to odsedí a je to takové trošku vzdálené, tak to zaměření na praxi mi přijde velice úžasné a užitečné právě. Přesně tak, a to je vlastně základním takovým hlediskem, které máme, když se projekty pro festival vybírají, nebo když se vybírá, i když třeba děláme nějaké webináře nebo učební materiály, tak vždycky se hledí na to, aby to opravdu bylo něco pro učitelskou praxi. Aby to byly věci, které jsou vyzkoušené, a zároveň aby to i byly věci, které třeba nejsou nějak extrémně drahé, aby to byly věci, které opravdu jsou přenositelné poměrně snadno.
No já z vlastní zkušenosti můžu říct, že i s velmi obyčejnými věcmi, které člověk má běžně k dispozici, se dají udělat úžasné pokusy, ke kterým mě teda inspiruje řada lidí, kteří jsou buď zapojeni třeba i v elixíru. Dívala jsem se na pár pokusů, které člověk může dělat i doma sám s dětmi, které máte online k dispozici, a tak mě to nadchlo, že jsem si to sama vyzkoušela. Obyčejné zapálení svíčky na dálku, a tak úžasná radost z toho, když se to povede, taková obyčejná věc, a člověk i pochopí ten princip zatím. Je to úžasný. Tak to mě těší, že se vám to takhle líbí. Když jsme se teď bavili o tom, co by měl festival přinášet, z čeho vlastně vy vycházíte, tak podle čeho skládáte program a vybíráte, kdo nebo co dostane ten prostor na festivalu? Tak kdo na festivalu bude, tak to je z velké části dané vlastně tím, na čem Science on Stage staví od začátku, aby tam byly zastoupené všechny ty země, které se Science on Stage Europe účastní. V tuhle chvíli, než jsme začali o tom mluvit, tak já jsem koukala, kolik máme vlastně registrovaných zemí, nebo účastníci z kolika zemí jsou registrovaní teďko v březnu do Prahy, a vyšlo mi, že přijedou lidé z 32 zemí. Celkově měli přijet lidé z 34 zemí, ale bohužel ze dvou zemí to z různých převážně epidemiologických důvodů nebude možné. A takže těchto 34 zemí, které jsou zapojené, tak je 33 zemí z Evropy, a historicky se prostě do tohohle spolku nějak přimotala Kanada. Takže je tam i pár účastníků z Kanady a jinak tedy z těch 33 evropských zemí. A protože to je strašně moc a protože chceme opravdu držet kvalitu co nejvyšší, tak nechceme, aby najednou jsme měli třeba akci, kde bude 1000 lidí, a ani nebudeme moc zaručit, že ty projekty, které představují, tak že jsou dostatečně kvalitní, tak vlastně každá země má takzvanou kvótu, má počet lidí, které tam může poslat. Tyhle kvóty jsou dané podle počtu obyvatel dané země a jsou takové, neřekla bych, úplně spravedlivé, protože vlastně největší země můžou poslat 11 lidí a malé země, jako jsme my, můžeme poslat 7 lidí. A ještě menší země, jako třeba Irsko nebo Slovensko, můžou poslat 4 lidi. Takže vlastně ty velké země jsou na tom trošku jako šizeny nebo ochuzeny. Takže tohle jsou počty projektů, které vlastně každá ta země může poslat, plus může poslat ještě pár lidí navíc, ale ti už nemohou mít svůj projekt, aby prostě jsme se dostali na nějaký rozumný počet projektů, které se budou předvádět. Protože vlastně celý ten festival vypadá tak, že každý ten učitel, který předvádí svůj projekt, má stůl, za zády nástěnku a tam předvádí ty svoje pokusy. A vlastně jsou dané časy, kdy lidé mají být na tom svém stánku, a zase časy, kdy se můžou chodit koukat na jiné stánky. Plus je ten program ještě doprovázen nějakými společnými přednáškami, vystoupeními. Letos máme plánováno přes 20 workshopů, kterých se vlastně ty účastníci můžou účastnit. Plus pro účastníky ještě se snažím vždycky ten organizátor vymýšlet i nějaký doprovodný program, právě nějaké, třeba my v Praze chystáme exkurze, že se budou moci jít podívat na Přírodovědeckou fakultu, do Chlupáčova muzea historie země, do Fyzikálního ústavu na elektronový mikroskop, do pivovaru, do Klementína. Chystáme pro ně koncert, prostě budou si moc vybrat takové aktivity, kde se mohou jednak poznat místo, kde jsou, ale jednak se i poznat navzájem. Takže to je asi k tomu programu. A kdo vybírá, kteří lidé konkrétně tam budou za kterou zemi, tak to je zodpovědnost těch daných zemí. To znamená třeba pro Českou republiku to vybíráme my na Science on Stage Česká republika, a letos to probíhalo vlastně prvně tak, že jsme ten výběr měli online, protože jsme se ho netroufli na podzim svolat tak velkou událost naživo, takže to pro nás byla velká a nová zkušenost. Dřív jsme se vždycky scházeli naživo, kdy vlastně učitelé, byla taková přehlídka zároveň toho, co učitelé v Česku dělají za krásné věci, a předváděli tedy zase taky formou nějakých stolečků, předváděli to, co dělají, chodila porota, kde jsme mývali třeba 10-13 lidí v porotě, opravdu by tam byly zastoupeny různé předměty, fyzika, biologie, chemie,
ale i vlastně lidé, kteří pracují s různě starými dětmi, a aby jsme měli tak tu porotu co nejrozmanitější a co nejspravedlivější. A bylo to vždycky hrozně těžké, nebo vždycky je to hrozně těžké, zvlášť když můžeme vybrat jen třeba těch 7 projektů. My letos jako pořádající země máme výjimku, takže Česká republika na festivalu bude mít 30 projektů. Wow. Takže to jako, to je naprosto úžasné, ale i tak to bylo těžké je vybrat, protože opravdu naši učitelé, řada z nich dělá úžasné věci, bohužel si to strašně málo kdy uvědomují a jsou strašně stydliví. Takže přesvědčit je, že opravdu mají jako to, co prezentovat na té mezinárodní úrovni, je občas hrozně těžké. A proto já jsem strašně ráda, že ten festival bude v České republice. Bude tam den otevřených dveří, kdy vlastně, na který jsou zváni i učitelé, kteří přímo na festivalu nepředvádí. Takže já doufám, že se přijde co nejvíc učitelů podívat a aby viděli, že vlastně to, co u nás učitelé dělají, takže opravdu je na evropské úrovni. Že není vůbec důvod, aby měli pocit, že nemají co ukazovat, protože mají. Ono to možná vychází i z toho, že pořád nejsme zvyklí sebeprezentace, že se to pořád učíme a nemáme to v sobě třeba tak zakódováno jako ty západní země, kde už přece jenom ta tradice sebeprezentování je případně delší. Určitě. Ale jak jsem vás poslouchala, tak mě napadlo, že to v podstatě připomíná reprezentaci třeba sportovní kvalifikaci, kdy se vybírá z českého toho rybníčku ty nejlepší sportovci, pak je pošleme nás reprezentovat do zahraničí, taková vědecká olympiáda, ale koná se teďka tady v Praze a budou tam ne sportovci, ale talentovaní učitelé. Přesně tak. Stejně jako když odjíždí sportovní výprava, tak já taky mám nakoupené vlajky a každý jako vždycky má svoji vlajku i na těch stáncích, mívají české vlajky, aby bylo vidět, že jsme česká výprava. A zrovna jako sportovce i nás těší teda nepřivážet medaile, ale nějaká ocenění, a zatím se nám vždycky dařilo, že ať už to bylo nějaké oficiální ocenění v rámci festivalu, anebo čistě to, že opravdu u stánků našich reprezentantů vždycky byli nějací jiní učitelé, kteří se dívali a povídali se s nimi, brali se kontakty, fotili si to, co předváděli. Prostě nikdy se mi nestalo, když jsem mezi těmi stánky chodila, že by třeba byl nějaký náš stánek, který by byl takový osiřelý a o který by se nikdo nezajímal. No tak to je nejlepší zpětná vazba. Že není mrtvo, že je zájem. Vždycky mě to těší. Tak pojďme teď trochu nalákat naše posluchače a diváky. Kdo bude tedy reprezentovat Česko na letošním festivalu? No, jak už jsem říkala, bude to 30 projektů a máme tam zastoupení opravdu od projektů pro předškolní děti až po projekty pro maturanty. Máme tam velice zkušené učitele, kteří už jsou vlastně skoro na vrcholu své kariéry. Máme tam i začínající, máme tam i několik vlastně studentů učitelství, kteří předvádějí úplně jako čerstvé, syrové ještě projekty. Takže ti přicházejí s novými nápady, ti starší zase přicházejí se spoustou praxí ověřenými zkušenostmi. S řadou praxí ověřenými zkušenostmi. Se omlouvám, nevím, jak to správně. A můžeme se těšit na pohádky, ve kterých budou pokusy. Můžeme se těšit na skládačky z papíru a všechno, co lítá. Můžeme třeba, budeme tam u jednoho stánku skládat váhy a vyrábět si vlastní váhy, takže se bude moct zjistit, kolik jako díky tomu, co, nebo s pomocí věcí, které máte doma, si budete moct vyrobit váhy a pak třeba zvážit, kolik váží lžíce fazolí, kolik váží lžíce rýže, nebo naopak, jak velkou hromádku uděláte z 10 gramů hrubé mouky a jak velká hromádka bude z 10 gramů hrachu. A doufám, že jsem předtím řekla taky gramů, ne 10 kilogramů. To bychom na našich váškách nezvážili, ale budou tam i projekty, které se třeba zabývají různými zařízeními na elektřinu, které můžete použít ve výuce. Budou tam i programy chemické, tak
že tam třeba bude jeden projekt, který se zabývá, co všechno vlastně v rámci chemie přírodních věd můžeme prozkoumat pomocí citronu. Budou tam i nějaké projekty matematické, budeme třeba poznávat Brno, co všechno zajímavého, matematicky zajímavého je v Brně. Je těch věcí spousta. Pokud by vás to zajímalo, tak když se podíváte na webovou stránku scienceonstage.cz, tak tam je seznam vlastně těch reprezentantů, včetně názvu jejich projektu. Já se teď omlouvám všem, které jsem nejmenovala. Přiznám se, že jsem si těsně před vysíláním nezopakovala, co tam všechno máme za projekty, takže mě tak naskakovali postupně. Třeba pro prvostupňové děti tam bude jeden krásný takový ten přesahový projekt, kde je to mezi různými předměty a ten se bude zabývat vejci z různých pohledů. Prostě vejce v biologii, v chemii, ve fyzice, prostě co všechno se dá dělat z vejce, jaká všechna vejce jsou a tak. To vím, že je projekt pro tuším páté třídy a ten se mi taky moc líbil. Ne, to je skvělé, že jsme nevyjmenovali, nebo že jste nevyjmenovala všechny, protože doufám, že jsme tím aspoň vzbudili zvědavost a že se diváci a posluchači půjdou podívat na web na všechna témata a na všechno, co nestihneme dneska říct, tak na webu určitě najdou a případně zažijou na vlastní kůži na festivalu. Přesně tak a kromě těch 30 českých projektů tam bude přes 200 stánků zahraničních, kde taky bude spousta projektů. A třeba tam bude i 10 stánků, kde budou takzvané joint projekty. A to jsou projekty lidí, kteří se někde setkali a jsou to učitelé z různých zemí a společně právě udělali nějaký materiál do výuky nebo společně se svými studenty udělali nějaký projekt. A že Science on Stage Europe se vlastně snaží takovéhle aktivity podporovat, že jim třeba i přispíváme trošičku na cestovné. A potom se můžou lidé, kteří takhle spolupracují mezi festivaly, hlásit mimo ty národní kvóty, o kterých jsem mluvila a vlastně se dostat na festival takhle ještě zvlášť. Takže 10, které nám přišly nejlepší, tak se budou na festivalu taky prezentovat. A mimochodem nám se letos podařilo něco úžasného, protože ve dvou z těch deseti projektů je česká paní učitelka. Tak to je nádherné. Aniž by to souviselo s tím, že festival my organizujeme, ale opravdu se jim podařilo udělat tak dobré projekty, že vlastně jsou v tom výběru. Jedna je ve spolupráci s panem učitelem z Dánska a ten druhý projekt je ve spolupráci se Slovenskem. Což krásně dokládá, že ta spolupráce mezi kolegy učiteli může opravdu fungovat i na dálku a že to prostě může zafungovat i takto Česko-Dánsko. To je perfektní. Zmiňovala jste při svém povídání, že dostáváte zpětnou vazbu od lidí, kteří se účastní festivalu. Tak by mě zajímalo, jaké byly reakce na minulé ročníky, jaké reakce se vám scházejí od těch účastníků. Tak od účastníků ve velké většině slyšíme, já chci příště jet znovu. Což bohužel není možné v tomhle omezeném počtu. Mně by se to strašně líbilo, kdybych sebou mohla vždycky vést všechny, kdo byli dřív, ale potřebujeme dávat prostor i vlastně novým účastníkům. Takže většinou je to tak, že ti, co se účastnili jednou, tak pak celou dobu přemýšlí, co připravit, co prezentovat, aby se jim podařilo se znova do té reprezentace probojovat. A pro mě je to vlastně vždycky strašně těžké, když nemůžu někoho vzít znova. A jaké reakce máte od návštěvníků, kteří nemají stoleček, nepřišli se svým projektem, ale přišli se právě nechat inspirovat? Mm-hmm. Tak často takhle na tu inspiraci chodí lidé, kteří si pak třeba berou kontakty a domlouvají, že si třeba pozvou ty účastníky, aby třeba udělali u nich ve škole pro jejich děti nebo pro kolegy workshop nebo nějakou dílnu, nějakou přednášku. Tím, že se vlastně snažíme, aby ty návštěvníci byly opravdu převážně lidé, kteří jsou buď to sami učitelé, nebo se nějak podílejí na vzdělávání, tak ta zpětná vazba je většinou tohohle stylu, jo? Že tam vždycky najdou něco, o čem by se rádi dozvěděli víc. Teď, jak jste zmínila, že
převážně cílíte opravdu na učitele, tak mě napadlo lidé, kteří vzdělávají třeba své děti doma v rámci homeschoolingu, tak v podstatě by to akce byla i pro ně, aby mohli ozvláštnit tu svoji domácí výuku. Určitě, ale apelovala bych na to, aby přišli ti rodiče, ti vzdělávatele. Jo, protože my zase potřebujeme, aby se nám tam učitelé, kteří předvádí ty věci, cítili v pohodě a občas se stane, když se tam, jako se stalo bohužel v jednom z předchozích ročníků, že se tam dostali děti, tak vlastně byť ty učitelé primárně dělají věci, pro děti pracují s dětmi, tak to může působit rušivě. Protože třeba tím, kdy bohužel se právě stala ta situace nečekaná vlastně pro organizátory, že když učitelé opustili ty své stánky a šli na workshopy, tak se začaly mezi těmi stánky pohybovat nějaké děti, které tam neměly dospělý dozor a jak byly nadšení z některých těch věcí, co tam byly, tak se s nimi začaly hrát a některé věci zničily. Takže z tohohle důvodu vlastně my se snažíme být opatrní a předesílám, že tohle není festival, ten otevřených dveří není určený pro to, aby tam přišly rodiny s dětmi, ale opravdu by tam přišly hlavně dospělí a sbírali sami ty podněty, které potom budou moct realizovat se svými dětmi mimo festival. Bylo by to krásné, vím, že bys tam spousta dětí úžasně zabavila, vím, že třeba moje vlastní děti mi to budou trošku vyčítat, protože z mého vyprávění ty festivaly znají a přestože teď ho budou mít na dosah, tak je tam nevezmu, ale opravdu my se snažíme, aby to bylo pro dospělé. Pojďme teď zavzpomínat na vaše osobní dosavadní vrcholy Science on Stage za všechny ročníky. Co si vybavíte i zpětně, co vás třeba nadchlo? To je těžká otázka. Ono toho tak bylo asi spousta. Pro mě určitě úplně nejsilnější byl ten úplně první. Tehdy jako začínající učitelka, já jsem tehdy učila třetím, čtvrtým rokem, takže jsem byla opravdu začínající učitelka a tak to bylo úplně neskutečné vidět vlastně to množství nápadů a nadšených lidí a to moře věcí, které se ještě musím naučit nebo chci naučit. A tak to pro mě bylo asi jako pro účastníka úplně to nejsilnější. Když se ohlédnu potom na ty další festivaly, tak vždycky je nejsilnější ten poslední, ty další už tak postupně vybledávají. Já tady třeba mám z posledního festivalu, který se konal v listopadu 19 v Portugalsku, tak jsme si přivezli námět na tuhle lahvičku, já se možná postavím, aby bylo lépe vidět. Je to lahev, pro ty, co nás jenom poslouchají, tak to vypadá jako obyčejná petlahev naplněná vodou. Uprostřed ní plavou dvě vrstvy korálků. Já tady mám modré korálky a nad nimi růžové korálky. Krásně jsou poskládané ve dvou vrstvách. A vypadá to takhle na pohled, že celá ta lahev je naplněná nějakou bezbarvou tekutinou, jako kdyby to třeba byla voda. No a ty korálky se vznáší uprostřed. No a já teď udělám to, že s tou lahví zatřepu, či otočím ji vzhůru nohama, korálky se mi rozmíchají. No a teď místo, aby se mi usadily uprostřed, jak bychom čekali, tak modré korálky se mi usadily úplně u dna a ty růžové korálky vyplavaly úplně nahoru. Takže něco, co překvapí jak dospělé, tak děti, kromě toho, že to je hezké na pohled, že když člověk si chce zrelaxovat, tak si může tou lahví různě klepat. No a my jsme takovouhle podobnou lahev trošku ve větším provedení viděli právě v Portugalsku a bylo to takové, že někdo z české výpravy uviděl a teď běžel pro dalšího a říkal, pojď se podívat, viděl jsi tam u Šona z Irska tu jeho flašku? A teď jsme se tam takhle vzájemně vodili a střídali a potom Katka Liprtová, což je paní učitelka z Plzně, z gymnázia, tak opravdu to prostudovala, udělala český návod a v rámci center Elixíru už bylo vyrobeno několik set lahví, říkáme tomu Šonova lahev, jinak kdybyste to někdo hledal, najdete to pod názvem Polydensity Bottle, neboli lahev s různou nebo s vícero hustotami. Tím vlastně už i prozrazuji, o co jde. Kdo se díváte na záznam, tak vidíte, že ty korálky postupně teďko zase putují do středu té lahve, to znamená, ty modré jdou nahoru, ty růžové jdou dolů. No a když vydržíme ještě chvíli, tak se nám zase setkají uprostřed. No a já nebudu prozrazovat, co všechno v té lahvi je. Nechám to na vaší zvídavosti. Můžete třeba přijít do nějakého centra Elixíru a zkusit to zjistit. Nebo se přijít podívat na festival, jestli třeba se tam v nějaké podobě tahle lahev objeví.
To je perfektní příklad toho, jak něco všednodenního, jako je láhev s nějakým obsahem, dokáže člověka zaujmout, překvapit a vzbudit tu zvídavost, o které jste mluvila, a přivést je, doufám, buď do centra elixíru, nebo k nějakému vlastnímu bádání na internetu. Tak Šonova láhev. Ano, polydensity bottle. Já teď využiju toho, jak jste zmiňovala, že jste zapojena do různých, z různých stran do Science on Stage. Zajímalo by mě jako laika zvenku, jak náročné je vůbec dát dohromady takovou velkou mezinárodní událost, aby to všechno fungovalo, aby všechno klaplo, všechno to, všechny ty články, aby zapadly, aby to dopadlo dobře, aby to byl úspěch. Jestli to bude úspěch, to uvidíme až na konci března, ale já teda doufám, že bude, protože práce je v tom opravdu hodně a je jí víc, než jsem čekala. To musím přiznat, že jsem od začátku věděla, že práce s festivalem bude hodně, ale že to bude až tak moc, to jsem nečekala, protože jsem nikdy nic podobného vlastně neorganizovala. Aby to všechno fungovalo, tak je opravdu tady potřeba souhra řady různých článků. Říkáme lokální organizátor, organizátor v té dané zemi, v našem případě je to elixír do škol, který musel nejen na začátku projevit velkou odvahu a velké dovednosti ve schánění sponzorů, protože vlastně já jsem neřekla, že pro ty účastnící se učitelé je účast na místě zdarma. To znamená, ti si hradí jenom cestu na místo festivalu. A ten organizátor, ta organizující země vlastně musí sehnat peníze na to, aby mohla zajistit celou tu konferenci a pro tyhle lidi ubytování. Takže to bylo jako pro mě nepředstavitelný, na začátku nepředstavitelná věc, protože to si myslím, že jako my za Science on Stage Česká republika bychom nikdy nedokázali. Takže to je něco, co dokázal elixír, hlavně ho paní ředitelka Petra Prošková. A pak ta organizační věc, opravdu všechno zajišťovat, rozmyslet, myslet na všechno, protože tím, že vlastně se tam předvádí pokusy, tak je potřeba řešit hasiče. Jo, je potřeba myslet na všechna možná nebezpečí, která z toho můžou plynout. Aby byl zajištěný ten festival na místě. A aby tam byl kvalitní obsah a přijeli vlastně dobří lidé, nebo dobří lidé s dobrými projekty, tak na to je potřeba, aby dobře fungovala celá ta mezinárodní síť Science on Stage, která je zajištěvána vlastně, nebo zastřešována Science on Stage Europe, odkud se vlastně snažíme dávat podporu těm jednotlivým zemím, hodně se s nimi mluvit o tom, na základě jakých kritérií ty projekty vybírat. Řada z nás vlastně z toho mezinárodního řídícího výboru se účastní i těch různých výběrových setkání, výběrových akcí v jednotlivých zemích. Teď to vlastně bylo relativně snažší, protože řada těchto výběrů, stejně jako v Česku, se konala online. Takže mně se stalo, že jsem jeden den se koukala na představování projektu na Slovensku a druhý den v Bulharsku. A že jsem tak jako skákala vlastně po Evropě, aniž bych musela cestovat, že to šlo skloubit časově. Takže v tomhle je vlastně taky práce řady lidí dlouhodobá, protože to jsou zkušenosti, které vlastně se nazbíraly přes těch 20 let a snažíme se je pořád vylepšovat, aby jsme opravdu přinášeli jenom projekty nebo především projekty, které učitelům k něčemu budou. Já když si představím tu plejádu těch mnoha zemí, různých jazyků, různých kultur, tak předpokládám, že zastřešovacím jazykem bude angličtina. A napadá mě, jestli někteří učitelé třeba nemohou mít obavu, že nebudou rozumět, takže to pro ně vlastně nemá smysl a třeba se vzdají té účasti nebo té návštěvy z těchto důvodů. Je to oprávněný důvod? Není to oprávněný důvod, ale je to velice častá obava. Takže kromě toho, jak jsem mluvila, že naši učitelé se často podceňují, tak právě i mají jazykové obavy, obavy z té jazykové bariéry. Ale když si vezmete ty zapojené země, tak vlastně jediní rodilí mluvčí tam jsou účastníci z Velké Británie a z Irska. A všichni ostatní se tu angličtinu učí jako cizí jazyk. A naopak ti lidé z Británie a z Irska naopak říkají, to je úžasný, vy tak úžasně anglicky mluvíte, to my třeba francouzsky nebo německy zdaleka bychom nebyli schopni takhle komunikovat.
A navíc tím, že tohle není povídací konference, tohle je ukazovací festival, tak prostě když vidíte ty věci, držíte je v rukou, stačí ukazovat, kreslit si obrázky, není potřeba se toho jazyku bát. Samozřejmě chce to aspoň trošičku jako na základní úrovni, aby se člověk domluvil, ale pak třeba i slyšíte, že když někdo se necítí tak jistý v angličtině a najde někoho, kdo mluví německy, francouzsky, rusky, tak jako občas se používají všechny možné různé jazyky a navíc dneska, když všichni máme v kapse chytré mobily s překladači, tak už tohle vůbec není potřeba se obávat. A ona věda má úžasnou vlastnost, že je vlastně mezinárodní, že spousta věcí ve vědě je společná všem jazykovým i kulturním prostředím. Přesně, a ty pokusy jsou stejné, že jo? Biologický pokus biologie nebo z chemie, z té fyziky bude probíhat stejně, ať je to ve Francii, nebo ať je to v Lotyšsku, nebo ať je to v Kazachstánu. Kdybychom učili jazyky třeba a psali slohy, tak to máme mnohem těžší. To je pravda. Pojďme teď zmínit nějaká témata, která třeba letošní ročník pokrývá nebo která bude uvádět. Tak vlastně vždycky ta pořádající země si může do toho přinést něco svého a naším hlavním tématem, které vlastně vnášíme do těch pravidelných témat, tak je STEM with Arts. To znamená STEM, nevím, jestli posluchači znají tu zkratku, do češtiny se většinou nějak nepřekládá, ale je to takové za jako přírodní vědy, technologie, inženýrství a matematika. A v posledních letech se vlastně do téhle zkratky často přidává ještě A jako arts, jako umění. To znamená, náš festival bude doprovázený i třeba přímo na festivalu bude výstava právě od už zmíněné paní učitelky z církevního gymnázia v Plzni Katky Lipertové a toho, co dělá se svými žáky, vlastně přesah fyziky do umění, že na tohle já se moc těším, protože od ní jsou vždycky úžasné, ať už fotografie nebo i různé složitější objekty. A bude i celé jedno z témat festivalu je právě věnované těm přesahům mezi přírodními vědami a uměním. Ať už je to hudba, ať už je to výtvarná výchova nebo divadlo. Takže na to se těším. Pak je tam třeba kategorie, kde budou soustředěné projekty, které se věnují těm právě mladším dětem. Předškolní a prvostupňové děti. Pak tam je kategorie projektů, které se týkají takového toho přesahu mezi školou a komunitou. Je tam kategorie, která se zabývá udržitelností a projekty, které se nějak týkají udržitelnosti, protože to je teď velice důležité téma. A pak je tam kategorie, která se týká jakoby technologií a jednoduchých pokusů. Máme těch kategorií 7 a plus tam je speciální kategorie, což jsou ty joint projekty, těch 10 společných přesahových projektů. Já teď na chvilku odbočím od samotného Science on Stage, ale nepůjdu moc daleko. Zůstanu u výuky fyziky, protože při přípravě jsem si vybavila jeden citát z rozhovoru právě o tom, jak se učí fyzika, kdy paní učitelka říkala, jak může vlastně fyzika bavit děti, které učím, když nebaví mě samotnou jako učitelku. Tak jak se na tohle díváte vy? Já s tím 100% souzním, jako musím sama hořet, abych mohla zapalovat. Jo, takže ano, pokud prostě učitele ten jeho předmět baví, tak je mnohem snazší tu lásku k němu a tu zajímavost toho předmětu předat jeho žákům. Pokud prostě mě nebude něco bavit, tak moji žáci, ať už to jsou malé děti, ať už to jsou studenti na vysoké škole, jako dospělí lidé, tak to poznají. Takže já si myslím, že je velice důležité právě učitelům pomáhat, aby je to pořád bavilo. Protože pak se to na té práci a na tom, jak je jejich žáci a studenti berou, projeví. Tomu pevně věřím.
A myslíte si, ať už jako člověk z praxe, z Elixíru, jako pedagog, anebo i jako člověk ze Science on Stage, že když třeba učitel fyziky teď zrovna prožívá opravdu těžké období profesně, třeba nějaké vyhoření, že by právě akce jako ty, co pořádá Elixír, jejich centra, nebo Science on Stage, mohly pomoci znovu najít nějakou opravdu svoji parketu v tom oboru, zase naskočit do té zábavy, do té vášně, zase zažehnout ten svůj plamen. No, v tohle já věřím a proto to dělám. Takže já si myslím, že ano, a třeba centra Elixíru můžou pomoct už jen tím, že jsou to místa, kde si to můžou pozdílet. Kde člověk zjistí, že fakt na to není sám a že jsou kolegové, kteří v některých věcech jsou podobně, některé věci třeba už si vyzkoušeli a přišli na řešení, některé věci ještě nevyřešili, ale snaží se je řešit a ta vzájemná podpora je hrozně důležitá. No a když se k tomu přidá inspirace, nové pokusy, nové metody, tak si myslím, že to je ideální kombinace, která může takhle pomoci. Mm-hmm. A ještě mě právě v souvislosti s tím, co jsme teďka řešili, napadá otázka ohledně toho, jak jsme na tom v Česku teda s inovativní výukou těch vědeckých disciplín. Jak moc se to posouvá, jaké jsou vaše zkušenosti z praxe? Já myslím, že se to posouvá, ale třeba můžu teda mluvit hlavně za fyziku, jo, učitelství fyziky, protože do učitelství chemie, biologie, tak tam tolik nevidím, takže tam bych se nějak vyjadřovala velice nerada, ale věřím, že i tam se všechno posouvá. Bohužel u nás narážíme na to, že vystudovaných učitelů fyziky je strašně málo a velice často hlavně na základních školách učí fyziku lidé, kteří ji nestudovali. A to je pak strašně těžké. Je hrozně těžké učit něco, vlastně v čem se sami necítíte dobře a když vám chybí jak ten obecný, ten základ fyzikální a neměli jste šance ani se seznámit s didaktikou, tak je to opravdu hrozně těžké a klobouk dolů před těmi, kteří se do tohohle vrhají a snaží se to dělat co nejlíp, protože takových je spousta. A my se snažíme jak na katedře, jsem z katedry didaktiky fyziky, takže my opravdu vzděláváme budoucí učitele fyziky a snažíme se i podporovat učitele v praxi, tak v rámci Elixíru vlastně všem učitelům, ať už těm, co učitelství fyziky vystudovali, nebo těm, co se k výuce fyziky dostali nějak během života, tak se jim snažíme poskytovat právě podporu, nějakou oporu, aby se jednak mohli zeptat, když chtějí a vlastně dělat různé semináře a školení a tak. Mm-hmm. Aby si mohli rozšiřovat obzory. Ale ta situace je, já si myslím, že je na dobré cestě, ale ta cesta je ještě dlouhá. A hlavně je to asi cesta, která nemá jednoznačný cíl, že já si myslím, že jak se vyvíjí společnost, vyvíjí se poznání, vyvíjí se vlastně i ty fyzikální poznatky a metody, tak je spousta věcí, které se budou vlastně vyvíjet pořád a budeme se muset pořád přizpůsobovat. Na druhou stranu občas se mě třeba učitelé ptají, no ale jako já přece nemůžu ukazovat tenhle pokus, teď já jsem od začátku nevymyslel. A já si myslím, že dneska už je strašně málo, jako nebo že je možná skoro nemožné vymyslet nějaký jednoduchý pokus na ty základní ilustrace té základní fyziky, která se učí ve školách, který by byl úplně nový. Protože my můžeme ten pokus udělat třeba, ano, můžu ho tady udělat s plastovou lahví. Jo, a můžu si říkat, jo, teď jsem to krásně vymyslela. A pak půjdu někam do muzea a uvidím, že tam třeba vlastně úplně stejný pokus dělali před 100-200 lety, akorát teda místo plastové lahve tam měli krásné měděné válečky. Ale to, co my jako učitelé do toho můžeme dávat, tak je to, jak s tím pokusem budeme pracovat, co o něm budeme vlastně svým žákům nebo studentům povídat, jak je do toho zapojíme a vlastně takové to všechno kolem toho. Já bych naše dnešní povídání zakončila závěrečnou pozvánkou. Čili proč by si naši posluchači a diváci opravdu neměli nechat podle vás ujít letošní festival Science on Stage? Protože je to jedinečná příležitost vidět Science on Stage v Praze a myslím si, že taková příležitost se nebude opakovat. Mm-hmm. A protože tam doufám bude prostě spousta krásné fyziky, chemie, biologie,
nějaká matematika, budou tam i nějaké informační technologie a věci kolem nich. A vlastně to bude takový průřez toho nejlepšího, co se v Evropě dělá. A teď ještě, jaké datum si máme všichni v kalendáři zaškrtnout? Tak naši účastníci už vědí, nebo ti, co budou reprezentovat jednotlivé země, tak že budou na festivalu od 24. do 27. března. No a návštěvníci, kteří by se chtěli přijít podívat, které já moc zvu, aby se přišli podívat, tak by se měli zaškrtnout vlastně dva důležité dny. Úplně ten nejdůležitější je sobota 26. března, kdy bude den otevřených dveří, to znamená do Clarion Congress Centra ve Vysočanech budou moc přijít všichni, kdo o to budou mít zájem. No ale abyste tam mohli přijít, tak se nejdřív musíte registrovat. A to je ten druhý důležitý termín, protože 1. března se otevře registrace. Bude na webu festivalu, to je sons2022.eu, sons2022.eu, tak na tomhle webu se vlastně otevře registrace a protože kapacita je omezená, tak doporučuju si ten termín pohlídat, abyste pak nemuseli smutnit, že se tam nedostanete. Tak já doufám, že jsme opravdu vás nalákali, vzbudili vaši zvědavost a já moc děkuji Jitce Houfkové, že přijala pozvání a moc krásně povídala o vyučování vědy, o Science on Stage. Děkujeme. Já moc děkuji, že jsem o tom povídat mohla, protože je to moje srdeční záležitost. Povídala se mi moc hezky a budu se na vás na všechny těšit, že se přijdete podívat 26. března. Ještě jednou moc díky a ať se letošní festival úžasně vydaří nad vaše očekávání. Děkuju, naschledanou, mějte se krásně. Děkuju, že jste dokoukali nebo doposlouchali až sem. Pokud nás chcete podpořit, můžete tak učinit na platformě darujme.cz. Určitě se podívejte na náš web hvcm.cz, kde najdete kompletní nabídku kurzů hodnotového vzdělávání. A teď už se těším naschledanou nebo naslyšenou u dalších podcastů.